Prosím potlesk. Vy budete asi Angelika, že? Aby, jo, Joffrey. Dobrý večer, dobrý večer, dobrý večer. Francouzský moderní vlasový styly. Vy, Kristýno, to se jí. Ne, to se nejí, ale radši to ukážeme na příkladu. Je zde nějaký dobrovolník, který... Tady mladý pán. Jo, paní zahlásil. Mladý pán. Co myslíš, Angeliko? Pojďte prosím mezi nás. Je tady dobrovolník. Neboj, začněte si tam. Vůbec se neboj. Tak, můžete nám popisovat, co budete dělat? Jak? Žádný strach, my jsme profesionálové. Můžete nám pustit hudbu k vaší modelaci.